for group presentation. Tak prosím čísla 21, 22, 23 a 24. V kategorii 3letý klisen máme přihlášené 4 účastnice. Všechny 4 nyní vidíte před sebou v aréně. We have 4 horses entered in this class of 3-year-old fillies and you see all of them here in the arena. Mezitím bych poprosila účastníky další kategorie, což budou roční hřebci. Prosím, připravte se se svými koňmi do přípravného ringu. I would like to ask contenders of the next class of yearling colts to be ready in the preparing ring. Viděli jsme celou skupinu 3letých klisen a nyní prosím číslo 21 k individuální prezentaci.
Po ukončení této kategorie tříletých klisen budeme pokračovat šampionátem juniorských klisen. Takže bych poprosila, aby se připravila čísla 14, 16, 19 a 20 plus první dvě umístěné z této kategorie. Hned po skončení začneme šampionátem juniorských klisen České národní výstavy 2023. Děkujeme číslo 21, prosím číslo 22. Vidíte hodnocení klesny s číslem 22 a my už máme připravené známky té předchozí a to byla s číslem 21 Mamona K, po Lombardo S z matky Medea, chovatel a majitel pan Milan Kyselý a její známky jsou následující: za typ 6,5, 7,5, 7, hlava 6,5, 7, 7, krk 7, 7,5, 6,5, tělo 7, 7,5 a 7, nohy 6, 5 a 5, krok 6,5, 7 a 6, a klus 8, 7,5, 7,5, celkem 33,5 bodu. Number 21, Mamona K by Lombardo S out of Medea, bred and owned by Milan Kyselý, for type 6.5, 7.57, head 6.5, 7, neck 7, 7.5, 6.5, body 7, 7.5, 7, legs 6, 5, 5, walk 6.5, 7 and 6, and trot 8, 7.5 and 7.5. The total score for number 21 Mamona K is 33.50. Děkujeme číslu 22 a prosím číslo 23. S číslem 22 se vám představila Wendy, pohřebci Kalinur z matky Empítia, chovatel je pan Pavel Zástěra a majitel Petr Zástěra. Number 22, Wendy by
Kalinur out of Empitia, bred by Pavel Zástěra and owned by Petr Zástěra. Známky budou za chviličku. Za typ získává 7, 8, 6,5, hlava 7, 8, 6,5, krk 6,5, 8, 6,5, tělo 5,5, 7,5, 6, nohy 5, 5,5, 5, krok 6, 7,5, 6,5 a klus 7, 8,5, 7,5, celkem 32,92 bodů. For type 7, 8, 6,5, for head 7, 8, 6,5, for neck 6,5, 8, 6,5, body 5.5, 7.5 and 6, legs 5, 5.5 and 5, walk 6, 7.5, 6.5, trot 7, 8.5, 7.5. The total score for number 22 Wendy 32.92. Sledujete hodnocení klisny s číslem 23 a patří do kategorie tříletých klisen. Tuto kategorii sponzoruje chovatelský fond Ekaho Breeders Fund a společnost Bioveta, výrobce veterinárních přípravků. You are watching the judgment of number 23 class of 3-year-old fillies, and this class is sponsored by Ekaho via Ekaho Breeders Fund and Bioveta, a producer of veterinary medicaments. Předchozí klisna s číslem 23 se jmenuje Nefrida, je pohřebci Dastan z matky Nemenzis SG. Je odchována v Polsku Mačejem Zvěrcem a zvěr majetku Adriany Hadzelíkové. Number 23 Nefrida by Dastan out of Nemenzis SG, bred in Poland by Maciej Zwierz and owned by Adriana Hanzalíková. Ihned po ukončení této kategorie a vyhlášení výsledků zahájíte šampionát juniorských klisen, tedy vždy první dvě umístěné z třídy ročních, dvouletých a tříletých klisen. Just immediately after this class, we will start with Junior Female Championship, so it means yearling fillies, 2-year-old fillies and 3-year-old fillies. Máme známky pod číslo 23 Nefrida, kterou jsem vám před chvíli představila. A ty jsou následující. Za typ 7,5, 7,5, 7,5, hlava 3x7,5, krk 8, 7,5, 7, tělo 8, 8, 7, nohy 6, 5, 4,5, krok 6, 7,5, 6,5, klus 7,5, 7,5, 7, celkem 34,83 bodů. The scores for number 23 Nefrida for type 3 times 7.5, head
3 times 7.5, neck 8, 7.57, body 8, 8, 7, legs 6, 5, 4.5, walk 6, 7.5, 6.5, and trot 7.5, 7.5, and 7. The total score for number 23 Nefrida is 34.83. A ještě nám zbývá hodnocení klesny s číslem 24 a to byla Mila Halima po Nassim al-Rashidiach z matky Majesta Halima, odchována v Německu ponad Arabians a v majetku Kateřiny Adamové. And we are still missing the scores for number 24, Mila Halima by Nassim al-Rashidiach out of Majesta Halima, bred in Germany by Ponad Arabians and owned by Kateřina Adamová. Známky budeme vědět za chviličku. Scores will be ready in few minutes, or few seconds maybe. Číslo 24 Mila Halima za typ získává 3x8, hlava 3x8,5, krk 8,5, 8, 8, za tělo 3x7, nohy 5,5, 4,5 a 5, krok 3x7 a klus 9, 8 a 8, celkem 36 bodů. The total scores for Mila Halima for type 3 times 8 for head, 3 times 8.5, neck 8.588, body 3 times 7, legs 5.5, 4.5 and 5, walk 3 times 7, and trot 9, 8 and 8. And the total scores for Mila Halima is 36 points. Are we ready for prize giving ceremony? Jsme připraveni na předávání cen, protože už máme výsledky této kategorie. První místo, prosím fanfáru. Číslo 24 Mila Halima. Místo druhé číslo 23 Nefrida. Místo třetí číslo 21 Mamonaka a místo čtvrté Wendy. Gratulace všem účastníkům. The first place goes to number 24 Mila Halima by Nassim al-Rashidiach out of Majesta Halima, bred in Germany by Ponad Arabians and out by Kateřina Adamová. Tuto kategorii 3letých klisen sponzoruje EKAHO prostřednictvím fondu EKAHO Breeders Fund, který věnuje prvním 3 umístěným každé kategorii šek na 200 euro. A dalším sponzorem je Bioveta, výrobce veterinárních přípravků. This class is of 3-year-old fillies is sponsored by EKAHO via EKAHO Breeders Fund and also by Bioveta, which is a producer of veterinary medicaments. Na místě druhém se umístila dneska Nefrida, pohřebci Dastan z matky Nemenzis SG, odchována v Polsku a v majetku Adriany Hanzalíkové. The second place today goes to number 23 Nefrida, bred in Poland, owned by Adriana Hanzalíková. It's served by Dastan and out of Nemenzis SG. Číslo 23 a číslo 24. První a druhé umístěné klisny. Za chviličku se budete účastnit šampionátu juniorských klisen, takže určitě neodcházejte daleko. First and second place is qualified to junior
female championship, so don't walk too far. We will need to see you again in few minutes. Místo třetí Mamona K po Lombardo S z matky Medea, chovatel a majitel pan Milan Kyselý. The third place goes to Mamona K by Lombardo S out of Medea, bred out by Milan Kyselý. Já bych poprosila klesny s čísly 14, 16, 19, 20, 23 a 24, aby se připravili k šampionátu juniorských lisen. I would like to ask number 14, 16, 19, 20, 23 and 24 to get ready for the junior